Takže dobrý den, teda, pojď Mánek mi zřízela, co si dal. Vítejte u pořadu Miluše v kuchyni. Hej, a já jako budu vařit, jo? Tyhle ten kameraman je takový tyto a otočí i kameru. Tak pojďte do kuchyně. Mám na pisačku, tu si Takže tohle je naše Miluška. Bude vařit obědek. Co si dneska dáme k obídku, Miluško? Ta kamera se dává takhle vykretně. Tak, řekněte nám, Miluška, co dnes bude k obídku. Jo, tak Miluška vaří. Co Miluška vaří? Pojďme se podívat, co máme Miluška. Dobře. Miluška se rozjíždí dneska. Miluška se nerozjíždí, Miluška je na tom nakládá. Uvaříme si z této sušenky pravou italskou pizzu. Hodíme do trouby. Zavřeme. Nastavíme. Vypneme. Dáme si troubu. Zahodíme. Počkáme, až to vychvatí. Abyste museli čekat, já už to mám si pravenře. Ochutnej kameramane. To vypadá výborně, ukažte. Počkejte. Mě nějak špatně, co jste...